Hospodin dále pravil. Křik ze Sodomy a Gomory je tak silný a jejich hřích je tak těžký, že už musím sestoupit a podívat se. Jestliže si počínají tak, jak je patrnost křiku, který ke mně přichází, je po nich veta. Zjistím si, jak tomu je. Zatímco se muži odtud ubírali k Sodomě, Abraham zůstal stát před Hospodinem. I přistoupil Abraham a řekl: Vyhladíš snad se svévolníkem i spravedlivého? Možná, že je v tom městě 50 spravedlivých. Vyhladíš snad i je a neprominuješ tomu místu, přestože je v něm 50 spravedlivých. Přece bys neudělal něco takového a neusmrtil spolu se svévolníkem spravedlivého. Pak by na tom byl spravedlivý stejně jako svévolník. To bys přece neudělal. Což soudce vší země nejedná podle práva? Hospodin odvětil. Najdu-li v Sodomě, v tom městě, 50 spravedlivých, prominu kvůli nim celému místu. Abraham pokračoval. Dovoluji si k panovníkovi mluvit, ač jsem prach a popel. Možná, že bude do těch 50 spravedlivých 5 chybět. Zahladíš pro těch 5 celé město? Odvětil. Nezahladím, najdu-li jich tam 45. On však k němu mluvil ještě dále. Možná, že se jich tam najde 40. Pravil. Neudělám to kvůli těm 40. I řekl. Ať se panovník nerozhněvá, když budu mluvit dále. Možná, že se jich tam najde 30. Pravil. Neučiním to. Najdu-li jich tam 30. Řekl pak. Hle, dovoluji si promluvit k panovníkovi znovu. Možná se jich tam najde 20. Pravil. Nezahladím je kvůli těm 20. Na to řekl. Ať se panovník nerozhněvá. Promluvím-li ještě jednou. Možná, že se jich tam najde 10. Pravil. Nezahladím je ani kvůli těm 10. Hospodin po skončení rozmluvy s Abrahamem odešel a Abraham se vrátil ke svému místu. Tolik první biblické čtení. A druhé biblické čtení bude také story z knihy Numeri ze 17. kapitoly verš 6. až 15. Prosím Ilonko, aby nám přečetla ten text. Druhého dne reptala celá pospolitost Izraelců proti Mojžíšovi a Áronovi. Vy jste příčinou smrti Hospodinova lidu. Když se však pospolitost shromáždila proti Mojžíšovi a Áronovi a obrátili se k stanu setkávání, hle, přikryl jej oblak a ukázala se Hospodinova sláva. Išel Mojžíš s Áronem před stan setkávání. Hospodin k Mojžíšovi promluvil. Vzdalte se od této pospolitosti. Chci s nimi rázně skoncovat. Tu padli oba na tvář a Mojžíš řekl Áronovi. Vezmi kadidelnici, dej do ní oheň z oltáře a vlož kadidlo a rychle jdi k pospolitosti. Vykonej za ně smírčí obřady, neboť již vyšlehl od Hospodina hrozný hněv. Pohroma již začala. Áron vzal kadidelnici, jak mu řekl Mojžíš, a běžel doprostřed shromáždění. Ale pohroma v lidu již začala. Zapálil kadidlo, aby vykonal smírčí obřady za lid. Postavil se mezi mrtvé a živé a pohroma se zastavila. Mrtvých při té pohromě bylo 14 700, kromě mrtvých v případě Koráchova. Pak se Áron vrátil k Mojžíšovi ke vchodu do stanu setkávání. Pohroma byla zastavena. Slyšeli jsme slovo Boží. Třetí biblické čtení dnes je z listu Židům ze 7. kapitoly verše 24. až 27. Ježíš zůstává na věky a přináší dokonalé spasení těm,
kdo skrze něho přistupují k Bohu, je stále živ a přimlouvá se za ně. To je ten velekněz, jakého jsme potřebovali. Svatý, nevinný, neposkvrněný, oddělený od hříšníků a vyvýšený nad nebesa, který nemusí jako dřívější velekněží denně přinášet oběti napřed za vlastní hříchy a pak teprve za hříchy lidu. Ježíš to učinil jednou provždy, když obětoval sebe sama. Tolik Boží slovo. Nevím, jak dalece jste schopni vnímat ty biblické texty, když se takhle čtou. Ty příběhy ještě možná ano, ale ty texty, které jsou z epištol, to je asi horší. Býval dobrý zvyk za mých mladých let nosit sebou Bibli do shromáždění. A někteří ji máte v telefonech, což je výhoda. Kdo to nechcete tahat, tak tady máme aspoň 10 Biblí k půjčení, takže dá se to. Protože možná, že jste mohli přeslechnout v tom textu z epištoly Židům, co ten Ježíš vlastně dělá teď, v současnosti. Zaregistrovali jste to, co dělá? To tam bylo v tom textu. Vláďa má ten text v tom telefonu, tak to ví. Přimlouvá se. Přimlouvá se. A to je téma toho dnešního mého uvažování tady a celé bohoslužby. Ježíš jako přímluvce. Když chce apoštol Pavel v listu Římanům ujistit své adresáty o neochvějnosti spásy v Kristu, tak říká, a to je text 8. kapitoly, je-li Bůh s námi, kdo proti nám? On neušetřil svého vlastního syna, ale za nás, za všecky jej vydal, jak by nám spolu s ním nedaroval všecko. Kdo vznese žalobu proti vyvoleným Božím, vždyť Bůh ospravedlňuje. Kdo odsoudí, vždyť Kristus Ježíš, který zemřel a který byl vzkříšen, je na pravici Boží a přimlouvá se za nás. Znovu je to tady v tom textu řečeno. My z toho textu můžeme čerpat ujištění ve chvílích pochybností, anebo kdy máme pocit selhání. Prostě Bůh mě nepřijímá pro mou vytrvalost, věrnost, ale pro vytrvalost a věrnost Kristovu. Jeho za nás dal. Co mohl dát víc? Není, co by dal víc. Dal nejvíc, co mohl, aby ta jeho láska byla naprosto nespochybnitelná. Náš život opravdu je plný kompromisů, selhání, často nekonáme to, co bychom měli konat. Vyznáváme to, ale mnohdy to ani nevyznáváme, protože si to ani neuvědomujeme. Někdy nám to někdo pěkně odplic řekne, jak jsme líní, sobečtí, hloupí, jak pomlouváme nebo neplníme své povinnosti a vůbec, co ty jsi za křesťana, když se takhle chováš. Jo, ten k vám taky chodí, jo. Ale jindy ten pocit viny máme ho kdesi v sobě, možná nevyslovený, možná nesformulovaný, ani tu příčinu pořádně nevíme. Ale prostě víme, že to není nějak úplně v pořádku. Ať je to dáno tím, jak trávíme svůj čas, co sledujeme, jak ten život náš nám připadá prázdný nebo zbytečný. Neměl by asi velký problém někdo, kdo by nás chtěl soudit. Určitě by našel lecos. A tu do toho Pavel řekne, kdo je odsoudí? Vždyť Kristus Ježíš,
který zemřel a který byl vzkříšen, je na pravici Boží a přimlouvá se za nás. Jenže jak? Jak se za nás přimlouvá? Co to vlastně je, že se za nás přimlouvá? Jak funguje Ježíš jako přímluvce? A to je věc, kterou bych chtěl trošku zkoumat. Ty otázky mě zajímají. My jsme četli nádherné příklady biblické ze Starého zákona, příklady přímluvců. Nejprve ten příklad v knize Genesis. Abraham se tam přimlouvá za Sodomu, nad kterou Hospodin vyřkne soud a postupně snižuje ten počet spravedlivých, díky nimž by hříšné město mělo být ušetřeno. Tak nejprve jich je kolik? 50 hypotetických spravedlivých, které přece Hospodin nemůže vyhladit spolu s těmi hříšníky. No a potom ty počty snižuje, až skončí u kolika? U 10. A Hospodin trpělivě připouští možnost existence 50, 45, 40, 30, 20 a posléze tedy těch 10 spravedlivých, pro něž je ochoten město ušetřit. A teď na čem zakládá Abraham tu svoji přímluvu? Čeho se dovolává? Hospodinovi spravedlnosti. Přece bys neudělal něco takového a neusmrtil spolu se svévolníkem spravedlivého. Pak by na tom byl spravedlivý stejně jako svévolník. To bys přece neudělal, což soudce vší země nejedná podle práva. Takže ve hře je právo. Takové to, ta obecná spravedlnost, která je tak trošku má dát dál. Jo? Jsou tam nějaké váhy. Něco dobrého, něco špatného. A pokud ten člověk nedá, to je ten svévolník, tak musí být vyhlazen. Abraham si netroufá prosit za své volníky, třeba aby jim bylo odpuštěno. Protože na to prostě nemají nárok. Nárok mají jenom na trest. A spravedliví naopak mají nárok na život. Možná teď jenom do závorky, ta citlivost těch lidí tenkrát nebyla tak velká. To, co my dneska sami u sebe nacházíme jako hřích, to je třeba to, že se s někým pohádáme, nebo že jsme protivní na děti, nebo že pomlouváme, nebo něco takového. To se tenkrát nebralo až zase tak moc vážně. Ten spravedlivý to byl prostě člověk, který nedělal vyloženě zlé věci. Neubližoval druhému člověku. A potom v pozdější době do toho termínu ještě spadá to, že se má starat o ty, kteří jsou v nouzi. To je součást spravedlnosti. Tak to je konec závorky. Jak příběh dopadl, to víme. Těch 10 spravedlivých se v Sodomě nenašlo, takže město bylo zničeno a jediný, kdo byl zachráněn, byl Lot, spravedlivý Lot se svou rodinou. A to ještě ta manželka nedopadla úplně nejlíp, když odcházela z té Sodomy. Druhý starozákonní příběh jde o kousek dál. To je z té čtvrté knihy Mojžíšovi. To chce trošku ještě také úvod. Tam čteme o reptání lidu Izraele proti Mojžíšovi. To reptání je zvláštní věc. To se objevuje vlastně neustále na poušti, že ti Izraelité jsou věčně nespokojení. Věčně nespokojení. Do určité míry nějaké příčiny to vždycky má. Že tam není dostatek vody, nebo není dostatek jídla, nebo něco takového. Ale oni vycházejí z Egypta, kde byla smrt. A jdou do země zaslíbené, kde je život. Proto je to reptání odsouzeno jako něco, co prostě nesmí být.
A kousíček před tím textem, než co jsme četli, je takový příběh. Jedno pokolení začne reptat proti Mojžíšovi a také proti Hospodinovi. A to je pokolení Korachovců. A teď Mojžíš se chce ospravedlnit, protože oni řeknou, no ty nad náma, ty nás nemáš co vést, co, proč zrovna ty, tady by se našli lepší. A teď Mojžíš řekl, jestliže tito lidé zemřou, jako umírá každý člověk, a postihne je obecný lidský úděl, neposlal mě Hospodin. Jestliže však Hospodin stvoří něco mimořádného a půda rozevře svůj chřtán a pohledí je se vším, co je jejich, takže sestoupí zaživa do podsvětí, poznáte, že tito muži znevážili Hospodina. Sotva to všechno domluvil, rozpoltila se pod nimi půda, země otevřela svůj chřtán a pohltila je, jejich obydlí a všechny lidi, kteří byli s Korachem i všechen majetek. Sestoupili do podsvětí zaživa se vším, co bylo jejich, a země se nad nimi zavřela. Zmizeli z prostředku shromáždění. Celý Izrael, který byl kolem nich, při jejich křiku utekl. Netroufám říct, slyšeli jste slovo Boží. To je horor. Biblický horor. A teď si představte, že druhý den po téhleté události ti lidé reptají proti Mojžíšovi a Áronovi a říkají, vy jste příčinou smrti Hospodinova lidu. To už je ten text, který jsme slyšeli, co četla Ilonka. A tehdy jakoby přetekl pohár Hospodinovi trpělivosti a on Mojžíšovi a Áronovi přikazuje, vzdálte se od této pospolitosti. Chci s nimi rázně skoncovat. Je drsný, vidíte. Jděte stranou, já je zlikviduju. A teď se odehrálo něco, co biblický text označuje slovem pohroma, a my moc nevíme, co to bylo. Víme, že lidé umírali masově, jeden vedle druhého, postupně. A v tu chvíli se ten Mojžíš zachová jako přímluvce. Neuposlechne Hospodina. To prosím, je třeba vzít vážně. On neodešel stranou, tak jak mu Bůh řekl. Naopak, nařídil svému bratru Áronovi, aby vzal kadidelnici, dal do ní oheň z oltáře, vložil kadidlo a vykonával za lid smírčí obřady. Zas nevíme, jaké. To v Biblii není popsáno, nevíme, co ten Áron dělal, ale víme, že jako velekněz se postavil mezi ty mrtvé a živé a ta pohroma se zastavila. Jak je to možné? Vždyť Boží pokyn zněl jasně, vzdalte se od této pospolitosti, chci s nimi rázně skoncovat. A oni nejenom, že se nevzdálili, ale kultickým způsobem se postavili za ten provinilý lid. Tady už nejde o spravedlnost. Tak jako v případě toho Abrahama, který říkal, Hospodine, přece to nevezme šmahem, spravedlivé, nespravedlivé, to by nebylo podle práva. Ne, ne, ne. Tady se ten lid provinil en bloc jako celek a podle práva měl být vyhlazen, protože porušil smlouvu. A ten Mojžíš najednou dělá něco, dnes by se řeklo, co je naprosto nesystémové. Co nepatří do toho řádu, něco úplně mimo. Nařídí konat smírčí obřady a spoléhá přitom, a teď na co, že? Na co může spoléhat v tu chvíli? Naštvaný Hospodin, reptající lid,
Jde o jeho prestiž v podstatě. Na co spoléhá? No, já si to myslím. No, na Boží milosrdenství. Na co jiného může? Na jeho lásku, na jeho dobrotu, na milost. A skutečně Bůh tu pohrobu zastavil. Tak to jsou dva příklady přímluvců z Tanachu, tedy Abraham a Mojžíš. A teď je novozákonní příběh. Ten byl zhrnutý v té epištole Židů. Hospodin navštívil svůj lid, dal mu mesiáše, spasitele, svého syna. Co udělali? Odmítli ho, nepřijali ho, zavrhli, zabili, vydali na pospas, posměchu pohanům. A teď ten pisatel listu Židům najednou řekne, no jo, ale on byl velekněz. A ta smrt, to nebyla žádná náhoda, to byla oběť za nás. A on obětoval ne nějaké zvířátko nebo kadidlo v kadidelnici, ale on obětoval své vlastní tělo, svůj vlastní život položil. Přinesl dokonalou oběť a důsledkem téhle dokonalé oběti je dokonalé spasení pro ty, kdo skrze něho přistupují k Bohu. Kdo si tu oběť Kristovu přivlastňují. A teď ten pisatel jde dál. A navíc tenhle velekněz je stále živ, protože ho vzkřísil z mrtvých. A stále se za nás přimlouvá. Jestliže Abraham apeloval na právo a na Hospodinův smysl pro spravedlnost, nevyhladí s hříšníkem spravedlivého, jestliže Mojžíš mohl spoléhat na Boží milost a dobrotu, pak Kristus přináší sám sebe. Apeluje na to, co říkal ten apoštol Pavel v listu Římanům, když dal svého syna, jak by spolu s ním nedal všechno. On dal nejvíc. A na to Kristus apeluje při svých modlitbách. On může stále odkazovat na to, co on sám udělal, ale vždyť já jsem za ně dal svůj život. On se chová hnusně, ano, ale já jsem za něj zemřel, abys ho nemusel za to trestat. Ta Ježíšova ustavičná přímluva je součást jeho kněžského působení. Abraham do té role kněžské vstoupil a zase z ní vystoupil. Mojžíš do té kněžské role povolával Árona, ale Áron zemřel a nastupovali ti velekněží postupně a vždycky na čas. Ale Ježíš, to je trvalý věčný kněz, který se za nás přimlouvá. Co je vlastně přimlouvání? Definice přimlouvání. Ano. Je to činnost, kterou vykonává nějaký prostředník, jenž přistupuje k nositeli autority, to jest k Bohu, v záležitosti druhých. Řecky ten termín zní eutychanein. Eutychanein. To znamená nasazovat se pro někoho nebo pro něco. A často se ten termín používá ve smyslu přímluvné modlitby. Takže za co se vlastně Kristus přimlouvá? A teď už budu trošku fabulovat, ale jenom trošičku, protože se opírám o první list Janův. Jo? No, já doufám, že za to, aby Bůh nehleděl na mou nevěru, nedůslednost, prázdnotu života, na mé sobectví, případně ten můj narcismus, nebo já nevím, co ve mně je.
Tak jak to říká ta Janova epištola. Toto vám píšu, děti moje, abyste nehřešili. Avšak zhřeší-li kdo, máme u Otce přímluvce, Ježíše Krista spravedlivého. Jan tedy dává ty přímluvy do souvislosti s našimi hříchy. Ale v zápětí dodává, že kdo poznal Boha, zachovává jeho přikázání. A co jsou jeho přikázání? Je to přikázání milovat bližního a milovat Pána Boha. Jan ujišťuje své čtenáře, on, tedy Kristus, je smírnou obětí za naše hříchy. A nejenom za naše, ale za hříchy celého světa. A z toho pramení obrovská inspirace pro nás. Proč? Protože když jsme uvěřili v Krista, vydali jsme se na cestu následování. Víra v Krista není intelektuální výkon. To je málo. Uvěřit tomu, že Ježíš je reálná historická postava a že tady je nějaké schéma spásy, to pochopí každý. Ale to z nás ještě nedělá křesťany. To ještě není víra. Víra je to, kdy to člověk vezme vážně a osobně a kdy se stane Ježíšovým následovníkem. To je víra. To znamená, že jsem to vzal vážně. Že jsem uslyšel to povolání. Pojď a následuj mě. A to je ono. Protože je on přímluvce, smírnou obětí za hříchy celého světa, jde mu o spásu světa. A jestliže já jsem jeho následovník, Kristův následovník, tak mám nacházet úplně stejné motivy pro své konání. To znamená, že já objevuju to, že mi jde o tenhle svět. Když jde Kristu o tenhle svět, když Kristus za tenhle svět zemřel, to mi má být ten svět lhostejný? To přece není možné. Takže nechce Bůh i po nás, abychom Bohu tento svět nesli na svých modlitbách a abychom se za něj přimlouvali? Není náš úkol přivádět druhé lidi k poznání toho, který za nás zemřel? Co může být víc, než když druhému člověku ukážeme cestu k nalezení pokoje? Není náš úkol to, abychom se přimlouvali jedni za druhé? Abychom v případě, že vidíme hloupost, hříchy, chyby, selhání těch druhých, abychom Pánu Bohu připomínali oběť Ježíše Krista za tyhle hříchy. Jaký větší projev lásky je, než když se modlíme za druhého člověka? Věřím tomu, že Kristus přímluvce znamená já přímluvce. Že to je cesta následování. Ne poukazovat na chyby těch druhých, na to, jak se kdo kde opil, nebo jak kde kdo co pokazil, ale nést to Pánu Bohu. To je přece velký úkol. Ale má to ten osobní rozměr, který bych nechtěl, aby tímhle zapadl. Prostě přijměme tu skutečnost, že jsme, jací jsme. To neznamená, že na sobě nemáme pracovat. Naopak. Máme usilovat o vnitřní uzdravení a máme po něm toužit. Máme toužit po růstu do plnosti lidství. Ale přesto přijměme sebe samého s těmi danostmi. S tím, jaký jsem. Že jsem prostě hold cholerik nebo flegmatik, že mám takové a takové nedostatky, chyby,
A buďme vděční za život a buďme vděční za to, že nemusíme před Pánem Bohem být neustále se špatným svědomím. Protože máme přímluvce, který se za nás přimlouvá a který očistil naše svědomí od toho zla a dal nám pokoj. Teprve tehdy, když budeme takto plní pokoje, tak můžeme dávat druhým lidem tu lásku a to poselství o pokoj. A můžeme ukazovat, že tady je milující Bůh, kterému tento svět leží na srdci, který se za tenhle svět přimlouvá a který nás volá k tomu, abychom i my tenhle ten svět brali vážně.